za vozem spolu šlapem. Někdo rád a někdo zmaten, kdo se vrací, není sám. Je to věc, když pro nás zvoní z hor divokej ty mi já. Léto zůstane dlouho s námi, dlouho hřej a spal nám rád. Malíř tu není, říkali, že reálně. Kdykoliv zítra, že se asi přizpůsobí, ten sochař, každou chvíli doběhne asi posun. Jo, ten je po operaci, ale mluvil jsem s Kastelánkou, mám na ní číslo. Vzal kousek masa, pančo. Tak se domluvím. Měl si takový kousek masa, prosím tě, co jako... Já jsem ráno vypadl, dojel jsem až po obědě, jo, vlastně. A... Pak jsem se najedl, pak jsem spal, znovu jsem se najedl, no. Jedna bomba nám došla. Ty lístečky, co jsme ti nachystali, dostali se nakonec k někomu. Dostali se. Ještě dobré byla ta cesta včerejší. Škoda, že jsem nevydržel těch dojel, když máš do podhradí. Jo, jo, jo. Možná přístup. Já jsem jí rozdal poličku a ještě potom budu s ním v září. Jo. No, ten přemýšlel, že možná příští rok už vyšle bačkyho s hupem, ať si přivydělají za prvé a za druhé, ať si to řeknou sami. Jako zavolat mu to je špatná volba. Pajdo, mám tři dotazy. No, myslím, že teď se mě ptal, uvidím, jak mě bude, já mám zablokovaný kočka, tak se mě nechtělo do ničeho. Jo, a řekneš, když tak dostatečně dopředu. Dostatečně dopředu. Dobře. Druhá věc, jestli jsi dostal nápad na ten věčňák. Žlutý klobouk! Červená flaška! Nemám prostě! Nemám! Žlutý kámoš! Toho mám! Já taky! Ale na druhé straně! Fialový klobouk! No, neber se! Co to je? Modrý kámoš! Pupu! Přijdi mi co si, tak bude rád. Zelená flaška! A počítaj! Všecko! Jsem Mišák! Mišák! Hancet! Z 18! Ty úplně jak ten double! Nazdar! Dneska lída! 14! Kolik vám? Musím ho dát ještě jednou. Přijít na dobrovolníky. Jo, ale nejsem poslední. Míša, jak se odebrá. Nemůžeš. Nemůžeš. Jo, nemůžeš, protože mám tohle. Panika je jenom na vzdálenosti jedna, ale není díky Mustangovi na vzdálenosti. Jo, neberu mu vulkany. Na co mu bude? Já jsem si tam tři. Tak nic, můžu ho odhodit. Jo. Tak to můžu. Ne, počkej. Já to dám. Tak máš nějaké karty? Musíš ukazovat karty, kolik máš. Tá bude končit. Pozor. Vyrovnat. Tak nejprve bych vám chtěl představit další návštěvu, co za náma zavítala. Je to bratr Bálu, jeden z bývalých vůdců oddílu. Chtěl bych vám všem ještě jednou moc poděkovat za to, jak jsme zvládli ten dvojdeňák, na to, kolik to bylo, jaké bylo počasí, tak myslím, že jsme to zvládli moc pěkně, že jsme neuschli a že jsme všichni víceméně ve zdraví zpátky.
Večer bude krátké týpko se zpíváním, ale abychom si odpočnuli po tom dvojdeňáku, tak se půjde brzo spát. Ráno bude depletury se prodloužený. Tabore, pozor! Vajkvá četo, směr, stožár, pochodem vchod. Vlajce hleď, vlajku se jimu. Jde domov půl, voda uručí, poručí nám. Zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká. Česká, domov můj. Ty mohle? Tím končím dnešní pracovní den. Dnešnímu večeru jednou nazdar! Zdar! Rozchod! A umíš tak. Já umím. A on. Výborně. Opravdy rád, že jsi Krista žila, máš ty to koláno, a tak z tebe jí vystát, a ti spát. Neprovádím srdce svým nenávistí nůž, pro kousek svý země svůj život můžou dál, jejich těžký těj si taky rád. Dunaj, aj to širé pole, len dobré ráno, kdo nám to tady zpívat,
Jelen, já bych ji nepoznal. Jelena, Jelena, stávej. Tak už tam do úška. On dělá, že spí. Že, on dělá, že spí. Já mu píšu do uší. Dobré ráno, chlapci, tady není nikdo. Dobré ráno, žaláku. Ještě kláně, kláně hrají, no. Kamikaze! Ne. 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 Pracovní, protože je potřeba připravit tu saunu, udělat věčňák a tak. Takže po nástupu, teď tady ne, ale po nástupu si každá družina řekne, co bude chtít za práci. Odpoledne po svači mezi 4. a 5. dorazí na 3 třebíče a zase zopakujeme ten brembol a lakros jako loni. A večer teda sauna, nějaké zhodnocení první části plus kuřata sítově hrdci na večeři. Tábore, pozor, tímto zahajuji dnešní pracovní den. Dnešnímu dní hip hip, hurá! Hip hip, hurá! Hip hip, hurá! Rozchod. Kdo se vrací, není sám. Je to věc, když pravím, ty mi já, já to zůstám, dlouho s námi, dlouho hřej a spal nám rány, až po okraji, na plenčbách.
je to věc, když pro nás zvoní z hor divokých, ty mi já. Podívej, jak málo stačí, když to vází na trhách. Bílou nocí milování z hor divoké, ty mi já. Někdy krokem, někdy trapem, kdo se vrací dolů k nám. Je to věc, když pro nás zvoní z hor divokej, ty mi já. Podívej, jak málo stačí, když to vází na trhách. Bílou nocí k milování z hor divoké, ty mi já. Tady máte už zhruba vzorové. Víš co, Miki? Tebe dám úkol. Ty teďka si omoučíš ruce a budeš z toho vždycky takhle válet, uděláš kuličku, jo? A postavíš ji tady. Dobře, takže mám jít. Jo, z druhé strany. Jo, zhruba takhle. Z druhé strany. A budeš dělat kuličku. Tak. Nemusíš moc, stačí lehce udělat kuličku. No, ale není snad. Víš, proč je to důležité? Aby každý měl nějaký počet. Počet, přesně tak. Se sestřenicí jsme dělali roláru pro mýho tačku, když slavil 50 před rokem. Mám ještě recept v mobilu a ještě pořád jsem se neodhodla to uvařit. Vytýká. Ale jenom to. Je dobrý. Ty jsou suché úplně moc. No právě. Jo, třeba tento. Je škoda, že jsou tak suché, no. Ej, chustíku. Hej, jsou úplně nejmenší. Tak káně jednu chvíli začal dělat tři strašně malé. Jo. Dobrou. Tak a dneska odpali fuka. No pojďte zpátky, kam jdete? Co chce vás, pana Mažena, a vyzvědět o rukách? Jo, to má takové, že nebych nebude.
Už jdu! Počkej, pára si ty star. Pálíte pálkou míček do herní výseče, která je jakoby tam, jak je ta třetí meta a druhá meta, tak oni zároveň jakoby tvoří výseč a tvoří to ten jakoby venkovní kolík. Jakoby, jo, tam. Tak když to letí mimo tu výseč, tak je to prostě neplatí odpál a pálíte znovu, vrátíme vás. Těch pokusů na to máte kolik chcete, to je rozdíl oproti softu nebo paintballu. A přepálíte do té doby, než se trefíte a potom běžíte tady na první metu, po případě na druhou, na třetí, na čtvrtou, podle toho, jak daleko odpálíte. Ano. Hodor? Jo. Ne, můžu. Já jsem tři chudáci. To vás vyrojem. Dobře. Obě ruce. Ne! Pojď roku! Žabák, překročení lajny. Ren? Jak spálený, říkujeme dál. A běžte! Pojď! Ren? Tak. Dobře, Hodore, běž! Jedna ruka. Hodore, jako život! Aspoň na druhou metu šít. No a běž, Hodore, stůj! Ren? Tichlo. Běžte! A běž! Mám! Get some! Měl jsem jen hodničku. Dobře, kolikátý děk? No, ty jsi teda sudí. Ne, nejsi sudí. První! Budeš první. Kolikátý děk? Co to dělej, ale? Pal to. Hej, první. Chci první. Rostíkovi a čůl. Jeď, první. To ber to na papír, po cestě. Go! Oh! Yeah! Hey, that's not a good one.
Dám všechny! Pětko! Jo, ten je tvůj! Běh. Bren. Sedí. Jo. Nemůžu. Ne, nemůžu. Pojď mu, to dáš, to dáš, to dáš. Ben, ten poslední. A hroch, utíkej. A mé. Dobře. A nic. Hroch, udělej. Jej. Dává v televizi. Je třeba výlko. Přímej přenos. ČT24. Ne. Hele, pojď, máš, máš. Tam mám už ne. Jo, Michaela. Je to Michael. Je to Michael. Jo, to je Michael. Ano, máme budové. Na naši. Velikej, víš. Takhle. Už rozjedu lokomotivu. Dobře, Vili. Yeah.